být jednoduše stylová jako Demi Lovato? Tak si nech poradit na Zoot.cz. Demi razí heslo Black is the new black, ale vybírá si kousky, které nepotřebují svítit ve tmě, aby byly nezapomenutelný. Černý šaty nad kolena s originálně řešeným střihem, černý jehly a psaníčko s blištivým detailem jsou všechno, co potřebuješ. Lesk a slávu celému outfitu dodá ještě trocha toho třpitu na uších, případně na krku nebo prstu. Kolem toho si ale omotáš nejednoho krasavce, takže pozor, ať ti nějakej prst zůstane volnej.